Vítejte, přátelé, v dnešním živém vysílání při meditaci. Dnešní meditace osvobození je meditace z té skupinky vašich přání a já jsem za to ráda a chci vám říci, že to stále platí. Když ucítíte, že přišel čas na meditaci, kterou si chcete přát nebo si ji přejete, tak mi napište buď to na kvantový Facebook do zprávy, anebo přes e-mail alena@kvantuj.cz. A s největší pravděpodobností se taková meditace na přání prostě časem načte. Musím říci, že teď to chodí docela rychle, jo? Že když přijde přání, tak velmi rychle potom je ta meditace realizována. Máme tady ještě jednu meditaci na přání, která už je jasné, že proběhne minimálně do konce tohoto pololetí a to je meditace úcty a respektu. Takže můžete čekat, že někdy v dohledné době bude i tahle meditace vypsaná. Meditace osvobození. Ještě než si začneme o ní povídat, tak chci ještě říci, že není ještě ani teď zcela zřejmé, jestli se přidá nebo nepřidá rekonektivní léčení do dnešní meditace. To se opravdu ukáže čistě až v průběhu oné meditace, takže já jsem na to úplně hodně zvědavá, protože nás rekonektivní léčení a další energie provázejí vlastně už celý rok. Tak uvidíme, kdo nebo co se ještě přihlásí, určitě se to během meditace dozvíme. Co je tedy osvobození? Osvobození se dá tak jako všechno. Osvobození na jaké úrovni? Osvobození od čeho? Dá se na toto téma, jako na všechna jiná témata, nahlížet samozřejmě velmi různě. Například, teď je květen, měsíc, ve kterém naše republika v historii zažila osvobození ukončením druhé světové války. Například. Osvobození od čeho? Synonymem dá se říci, že je uvolnění. Co tě svazuje, když nejsi svobodná nebo svobodný? Jenom ty sám nebo ty sama? Je v podstatě jedno, na základě jakých přesvědčení nebo zkušeností se svazujeme nebo jsme svázáni. Je jedno, jestli je to na úrovni individuální, nebo jestli je to na úrovni národa. Když se totiž chceme osvobodit, tak nejjednodušší je vzdát se toho, co mě svazuje. Ve většině případů totiž se jedná jenom v uvozovkách, jenom o přesvědčení o tom, že něco prostě nějak je. Já vám uvedu příklad ze svého života. V minulých dnech se mi stala věc, kdy vlastně, když jsem chystala dnešní meditaci, nebo když jsem si načítala informace, jak mi to u toho došlo. Zjistila jsem, že svojí energií vlastně podporuji činnost nebo funkci naší automatické pračky. A řekněme, že ta pračka nebyla úplně vyladěná od samého začátku, jo? Nějaká 8 let jsme ji měli. Mně když před několika dny tohle došlo, že vlastně jí podporují svoji energii, je to něco, co třeba se učíme na kvantových kurzech a vy, co to neumíte ještě, tak máte možnost se to začít učit hned 8. června. Ale když jsem si tohle uvědomila, tak jsem říkala, aha, tak já to přestanu dělat a uvidíme, co se stane. No jasně, že ta pračka prostě odešla. Ale já jsem měla v tu chvíli obrovský prožitek a pocit úlevy. A najednou jsem si uvědomila, kolik vlastně energie jsem vydávala na to, aby ta pračka fungovala. A vlastně jsem to vůbec nevěděla celou tu dobu. Nějak jsem si toho nevšimla, jo? Bylo to pro mě nějaké takové jakože v pohodě, jakože automaticky, že ta pračka prostě funguje nějak, že to vždycky nějak doladím. Houby. Stálo mě to docela dost úsilí.
A vlastně to úsilí jsem věnovala tomu, že jsem s tou pračkou byla propojená, připoutaná k ní vlastně. A proto uvolnit se, dovolit si to, přestat něco držet, dovolit si se toho pustit, tak to je přesně ta cesta. Když se totiž k něčemu přivazujete, nebo s něčím svazujete, tak to má vždycky své důvody. To, proč se k něčemu uvazujeme, proč někomu něco slibujeme, dokonce proč někomu něco přísaháme. Vemte si třeba vojáci, ti mimo jiné mají ve své přísaze, nebo v minulých pár letech, nevím, jak je to dneska, ale minulých třeba roku 2016, tak to tak bylo, tak přísahali, že budou plnit úkoly ozbrojených sil. No a pak, když tohle přísaháte, tak to pak samozřejmě logicky jdete dělat. Protože jste s tímhle slibem nebo s přísahou svázaní. Pak je tady třeba slib manželství, který má zase určité úrovně a každý si slibuje v rámci manželství něco jiného. Slib někomu takzvaně třeba na smrtelné posteli. Že třeba budu dělat něco, nebo že se o někoho takzvaně budu starat, nebo se zavážu třeba také k pomstě. I takovéhle sliby a závazky existují. Nebo rodiče slibují něco dětem, že třeba spolu něco podniknou. A pak teda je dobré to ale opravdu podniknout, když to těm dětem slibujeme. Nebo že ty děti něco dostanou, nebo že naopak něco nedostanou. A vždycky je dobré se podívat na to, když jakýkoliv takový slib, závazek nebo přísahu dám, tak je dobré vlastně se podívat, k čemu se to vlastně zavazují, k čemu se to přivazují, k čemu se to uvazují. A pozor, jo, platí to jak slovně, tak to platí i v myšlenkách. Stačí na to jenom myslet a už ten závazek vytvářím. A je tedy dobré se podívat, co skutečně slibuji, protože ta energie slibu, přivázanosti, závazku, přísahy vás potom vede a na základě ní se potom chováte. Jak poznáte, že jste se k něčemu přivázali? Poznáte to tak, že se vám to děje stále dokola. Že se vám to stejné téma stále vrací. A že jste s ním takzvaně v kruhu. A vrací se proto, abyste si všimli, že je tady. A někdy na to, abychom viděli, že nějaké téma je tady a že jaksi na nás ťuká a chce, aby bylo rozpoznáno, vyřešeno, rozpuštěno a mohlo vlastně už nebýt, tak někdy to trvá. Měsíce, někdy to trvá roky a někdy to trvá třeba celý život. Dokud si nevšimneme. A když si nevšimneme a vrátíme se sem zpátky, tak si to dáme v jiných kulisách obvykle znovu. Tak takhle to poznáte, že prostě se vám ty věci dějí stále dokola. Takže, když cítíte někde nesvobodu, tak je to téma k řešení. A nemusíme v tomhle tématu chodit příliš daleko, protože my ho tady teď máme před nosem, před očima, před ušima. A máme tohle téma tady už 12 měsíců. Všimněte si, že pokud někdo kvůli tématům omezování svobody prožívá hněv, vztek, nejčastěji, ale také třeba lítost, tak to, že se kvůli tomu vztekáte, tak tím nic nevyvztekáte. A třeba už se vztekáte rok. Protože tím tématem totiž není ta nesvoboda, ale ve skutečnosti to, že jste k něčemu přivázaní a skrze ty věci, které se tady 12 měsíců už dějí, tak se vám to téma jenom ukazuje. Co když se přestaneme bát opustit svůj strach nebo své problémy? Co nejhoršího by se nám mohlo stát, když tohle uděláme?
možná další jedna nebo dvě otázky k jenom takovému zamyšlení nebo pobytí si s nimi nad rámec našich pondělních inspirativních otázek. Otázka také je, co bychom dělali místo toho, kdybychom nebyli připoutaní ke svému strachu nebo ke svým problémům. To je možná ještě zajímavější otázka k úvaze nebo k takovému pobytí si s ní. Ale o tom si povíme až někdy jindy, protože to je daleko, daleko širší téma. A my si ho necháme do kurzu. A propos, základní kurz kvantování, kde určitě tahleta témata zaznějí, tak jednak informace o něm a přihlášení se dočtete buď to tady na Facebooku kvantuj.cz v událostech, anebo na webových stránkách v kalendáři akcí. Takže osvobození, přátelé. Přijměte teď moje pozvání k meditaci osvobození, která teď už na nás doslova ťuká. A já se na ní těším. Počítám, že zrovna tak jako vy. A jsem velmi zvědavá, co v ní společně a navíc každý sám zažijeme. Takže si udělejme teď prosím maximální možné pohodlí, tak jak vám dovoluje váš prostor. Pro dnešní meditaci není předepsáno ani doporučeno, jestli má probíhat v sedě nebo v leže, takže je to čistě na vás. Jakmile se uvelebíte, tak se prosím zaměřte na svůj nádech a výdech. Protože právě se uspořádává náš meditační kruh, který právě čítá bezmála minimálně 100 lidí, plus další podporující bytosti, které jsou vždy našeho meditačního kruhu součástí. Dnes uprostřed kruhu hoří daleko intenzivnější a větší, silnější oheň než kdykoliv předtím. Proč je ten oheň takto silný a takto intenzivní, se dozvíme za chvíli během meditace, do které vstoupíme prostřednictvím přesunu z naší hlavy do srdce. Ale ještě chvilku pobuďme s nádechem a výdechem v našem meditačním kruhu. Přímo do středu toho ohniště padají rekonektivní frekvence svým proudem a zesilují tu intenzitu ohně. To znamená, že dneska nepůsobí přímo na naše těla, ale působí na ten oheň, který má pro dnešní meditaci jaksi veliký význam. Pojďme se nyní pověnovat meditaci srdce a přesunout se z naší hlavy přímo do jeho středu. S dalšími přirozenými a klidnými nádechy a výdechy tedy zavíráme oči a ještě více vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami.
S dalším nádechem a výdechem necháváme myšlenky volně plynout hlavou. Nyní se stáváme pozorovateli svých myšlenek. S dalším nádechem a výdechem pokládáme svoji pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce. Pravá dlaň na hrudi je důležitá. V pravé části těla sídlí logika a racionální uvažování, v levé intuice. Díky pravé dlani na hrudi dochází ke srozumitelnému a uchopitelnému propojení mezi intuicí a logikou. Naše celé tělo se uvolňuje a spouštějí se regenerativní procesy. Nyní se svojí celou pozorností pomaličku, polehoučku přesouváme do prostoru pod naší dlaní. Nyní se svojí celou pozorností ocitáme v prostoru pod naší dlaní, přímo v samém srdci. Všechno to, co se tam odehrává, všechno to, co tam nyní prožíváme, je projevením a vyjádřením našeho srdce tady a teď. Nyní se napojíme na zcela individuální proud nejvyšší radosti prostřednictvím otázky, která zazní třikrát. První odpověď, která přichází do tří vteřin, je ta správná. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší radostí tady a teď. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší radostí tady a teď. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tvou nejvyšší radostí tady a teď.
Nyní k nám promlouvá aspekt připoutanosti. A říká: často mne používáte k tomu, abyste se přivázali k nějaké věci, situaci nebo člověku. Někdy se také stává, že se přivazujete ke zvířatům. Stojí vás to mnoho energie, dokonce více, než si sami dovedete představit. Pojďte si teď vybrat jednu věc, nějaký předmět, ke kterému se cítíte být nějak přivázáni, připoutáni nebo nějak s ním spojeni. Dopřejte si teď takový malý test. Možná, že se vám teď ukáže místo předmětu situace nebo člověk. Nevadí, všechno je v pořádku. Pokud chcete takový test podstoupit, tak pojďme. Teďka vnímejte, a nebo se podívejte, záleží, co komu z vás víc vyhovuje. Jak ta přivázanost k dané situaci, věci, člověku je natěsno. Představte si to třeba jako provázek nebo řetízek a podívejte se, jaká je tam vůle nebo délka, prostor mezi vámi a tou danou věcí, situací či člověkem. A pozorujte, jak se teď při tom, když si uvědomujete tu přivázanost, jak se teď máte. Co je to za ústřední pocit? Dokonce teď můžete porovnat lehkost letu ptáka a pocit, který máte teď z toho, že jste k něčemu nebo někomu přivázení. Přichází otázka. Proč jsem se tímto způsobem přivázal či přivázala? Buďte v příchodu odpovědí naprosto volní, když se nic neuděje, nic se vůbec neděje. Odpověď přijde, nepřijde. Je to test. Není to důležité. Je to jenom možnost. Přichází další otázka. Co mi tento způsob přivázanosti dává?
A pak je tu samozřejmě ještě otázka, co mi tento způsob přivázanosti bere? Teď v rámci našeho bezpečného prostředí, naší meditace, našeho testu, máte možnost rozvázat provázek, rozepnout řetízek. A buď, dokonce budete mít na výběr, si jej necháte na své ruce, na své noze, nebo tam, kde jste přivázaní, nebo ho necháte na noze či ruce, nebo tam, kde je přivázaný ten druhý, to znamená, že buď je ten řetízek u vás, nebo ten provázek, nebo u toho druhého, nebo v té situaci. A třetí možnost je, že sundáte ten provázek nebo řetízek z obou stran, využijete náš meditační kruh, vhodíte jej do středu ohně, který má obrovskou sílu, ještě posílenou rekonektivními frekvencemi. A necháte ten materiál, ať už je to provázek, řetízek nebo cokoliv jiného, rozpustit, schořet, roztát, rozstavit. Necháte jej takzvaně zmizet. Pokud se rozhodnete pro tuto variantu, prosím, pozorujte, jak mizí, jak pomocí kouře se z něho stává ten lehký dým, který odchází lehce, vzletně do prostoru, kde se mění v bezpodmínečnou lásku. Pokud jste zvolili tuto variantu, tak můžete cítit, jak přichází bezpodmínečná lehkost. Můžete si dopřát prožitek toho lehce letícího ptáka. Ale i vy, co jste třeba zvolili to, že si necháváte ještě u sebe ten provázek nebo řetízek, tak i tam je možné cítit úlevu a určitou lehkost z toho odpoutání, z toho přerušení toho pouta. Volte to v rámci naší meditace i tohoto testu, této možnosti, co je pro vás teď příjemné, teď přirozené. Ne to, že si myslíte, že by to nějak mělo být. Dělejte to, kam až teď můžete prožít osvobození. Kam až teď můžete zajít. Pokud se dostavila jakákoliv změna v pocitu úlevy, nechte tento pocit proudit celým svým tělem. Naplňte jim všechny buňky svého těla. Je to prožitek uvolnění a první krok k osvobození.
Nyní se prosím pomalu zaměřme svojí pozorností znovu do svých srdcí pod naší dlaní. A dopřejme si několik uvolněných a přirozených nádechů a výdechů. S dalším nádechem a výdechem otevíráme oči. A vnímáme realitu pohledem svého prožitku. Nyní sundáváme ruku z hrudi a v propojení se svým srdcem, se svými možnostmi svobody, osvobození a uvolnění zůstáváme tak dlouho, dokud je nám to příjemné. Dnes to bylo hodně jiné, co? Počítám, že jste si všimli, že se ani meditační kruh nezměnil, že ani oheň nezmizel, že to všechno zůstalo tak, jak se to stalo na začátku. A znamená to tedy, že zřejmě tahle meditace bude mít ještě druhé kolo příště nebo přes příště nebo někdy. Počítám, že to bude brzy. Jsem na to sama velmi zvědavá. Než se s vámi rozloučím, tak vám chci říct ještě dvě věci. Zítra ve čtvrtek vyjde na Facebooku speciální příspěvek, který se v podstatě jmenuje Před a po. Myslím, že nastal čas ukázat tu skutečnou změnu, kterou žiji. Poté, co jsem se začala velmi intenzivně zabývat kvantovým polem, ale nejenom ním, ale i různými možnostmi, jak omladit své orgány zevnitř. Takže zítra na Facebooku příspěvek Před a po, samozřejmě doplněný fotkami. Chtěla to trošku odvahy, tak se podívejte. A příští středu není meditace, ale je živé vysílání na téma otázky, odpovědi k tématům sebereflexe. Ať to zase trošku posuneme, ať to zase trošku ještě rozpohybujeme. Takže pokud už teď máte nějaké otázky na téma sebereflexe, seberespekt, sebeláska, tak můžete psát buď to do zprávy na Facebooku, anebo i klidně do e-mailu, ale na @kvantuj.cz, a nebo příští středu přímo v živém vysílání. Tak jo, přátelé, mějte se moc krásně. Tohle video zase letí na Facebook a já teď teda doufám, že jedním, maximálně dvěma kliky ho tam posílám, takže hezký večer.